Vysočina, blok policejních informací. Dnes se budeme věnovat úspěchům, kterých dosahují jednotliví lidé, kteří u policie pracují. A dnes to bude vedoucí kopřivnického oddělení Ivan Pilát. Vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den. Kdy jste začal s plaváním? Já jsem s plaváním začal už jako malé dítě, ještě předtím, než jsem nastoupil do základní školy, takže na mateřské škole, kdy mě rodiče přihlásili do kopřivnického oddílu plavání. Potom v průběhu základní školy jsem pokračoval v plavání tady v Kopřivnici. Bylo to trošku komplikované, že tehdy, když já jsem začínal, tak Kopřivnice ještě neměla svůj vlastní bazén, takže se dvakrát týdně dojíždělo na bazén do Nového Jičína, do Frenštátu. Potom, když jsem nastoupil na střední školu do Příbora, tak tam jsem se poznal s klukem, který plaval v Novojičínském oddíle. Já jsem přestoupil potom do tohoto oddílu, tam se plaval dvakrát denně, takže to mi hodně prospělo k nějakému růstu sportovnímu. Většině jsem plaval po dobu studií na střední škole, potom jsem pokračoval v Kometě v Brně ve středisku vrcholového sportu, kde jsem plaval do 93. roku. Pak jsem nastoupil do policie? Pak jsem nastoupil k policii. Kometa Brno, to je vlastně sportovní klub policie, takže já jsem k té policii měl blízko už v době, kdy jsem plaval. Takže volba zaměstnání nebo povolání toho, čemu bych se chtěl v budoucnu věnovat, byla pro mě jasná. Takže jsem nastoupil v 94. roce k policii. Když jste vlastně pokračoval potom v řadách policie, tak jste úplně s tím plaváním nepřestal, ale vrcholově jste se mu nevěnoval. A myslíte si, že ty základy vám pomohly k tomu, abyste teďka dosáhl těch úspěchů? Určitě hlavně to, jak jsem působil a trénoval v Brně, tak to mi dalo hodně. V podstatě jsem tam nabral fyzičku, zdokonalil jsem si styl a od té doby, co jsem skončil, tak tomu plavání se průběžně, jak mi to čas dovolí, věnují. Vy jste 26. dubna se svými kolegy obsadili několik prvních míst na mistrovství vlastně České republiky v plavání a v záchranném plavání. Jak často tam jezdíte? Tak mistrovství České republiky, to se koná pravidelně každý rok. Bývá to zpravidla v dubnu, v květnu. V tomto případě letos jsme jeli společně s kolegou Laďou Kramulišem, který je vedoucí obvodního oddělení v Odrách, a společně s kolegyní s Andreou Zátupkou, která slouží na našem oddělení v Kopřivnici, tak jsme jeli společně tady na to mistrovství republiky. K těm úspěchům Laďa Kramuliš vyhrál jednu disciplínu prsovou, Andrea Zátupková byla třikrát první v disciplínách, mám pocit nějaký král, nějaký motyl, že tam vyhrál. A vaše úspěchy, jak se dařilo vám? Já jsem byl první na 50 znaka, což je v podstatě taková moje prioritní disciplína, protože znak jsem vždycky plaval a plavu ho i teďka nejlíp ze všech disciplín, takže 50 znaka jsem byl první, pak jsem měl nějaké druhé, třetí místo. Z toho mistrovství České republiky se potom postupuje na mistrovství Evropy. Kolikrát jste se na něj dostal? Já jsem byl na mistrovství Evropy 4x. Koná se to mistrovství Evropy co 4 roky. Začalo to v 97. roce, když jsem se účastnil mistrovství Evropy v Moskvě. Tam jsem taky v té době byl asi na tom nejlíp fyzicky a i jsem zaujal nejlepší umístění ve své policejní plavecké kariéře, kde jsem byl 4. Následovalo mistrovství Evropy v roce 2001 ve Francii v Montpellier, potom v roce 2005 v Berlíně a v roce 2009 ve Španělsku v Avile. A teď se, pokud se nemýlím, poprvé jako na mistrovství světa, kam jste se nominoval? Je to přesně tak, za tu dobu, co jsem u policie, tak se mistrovství světa nekonalo. Je to první mistrovství světa, o kterém já vím za tu dobu, co sloužím, že by se pořádalo mistrovství světa policie v plavání. A kdy se tady bude konat a jak bude vypadat vaše příprava? To mistrovství světa by se mělo konat v závěru října, 20. až 23. října v Kuwaitu. Příprava z mé strany ta bude spočívat, samozřejmě ideální řešení je chodit co nejčastěji do vody, plavat, k tomu připojit nějakou fyzickou přípravu na suchu, případně běh, upravit životosprávu tak, abych se zbavil přebytečných tuků a tak podobně jako každý jiný sportovec. Pane Pilate, budu vám přát určitě mnoho štěstí, ať dosáhnete co nejlepšího ocenění a my budeme pokračovat případy z městské policie. 19. května ve večerních hodinách zasahovala hlídka městské policie na Horní ulici v Kopřivnici. Strážníci po příjezdu na místo zjistili, že 42-letý muž se chová velmi hlučně a slovně napadá ostatní obyvatele domu. Muž po příjezdu hlídky sklidnil své chování a slíbil, že již nebude vyvolávat výtržnosti.
Ovšem zanedlouho po odjezdu hlídky bylo na stálou službu městské policie nahlášeno opětovné agresivní jednání výtržníka. Strážníci tedy znovu vyjeli na místo, provedli u muže dechovou zkoušku, která prokázala více než 2,6 promile alkoholu, a převezli nepoučitelného agresora na záchytku. 1. června po 6. hodině ráno zasahovala hlídka městské policie v součinnosti s hasiči a záchranáři v Říčce Kopřivničce za tenisovými kurty. Po příjezdu na místo strážníci zjistili, že v korytě říčky leží muž. Oznamovatel, který si muže v říčce všiml a tím mu z největší pravděpodobnosti zachránil život, strážníkům uvedl, že dotyčný již předchozí večer seděl na lavičce u vody a popíjel víno. Pravděpodobně tedy pak pod vlivem alkoholu spadl do koryta říčky a ve studené vodě proležel celou noc. Muž byl evidentně ve špatném zdravotním stavu, byl podchlazený a nekomunikoval. Jelikož byl velice robustní postavy a nebyl schopen sám se zvednout, strážníci na místo povolali hasiče, kteří muže z koryta potoka vyprostili, a také záchrannou službu, jež muže neznámé totožnosti převezla do nemocnice. Na závěr ještě dodám, že zástupce policie uvádí, že i díky odvysílaným informacím o poškozených nádržích aut klesl v posledních týdnech počet zaznamenaných případů na Novojičínsku. Policisté děkují všem lidem, kteří si všímají dění ve svém okolí a oznamují možné přestupky na číslo 158. V poslední době upozorňují, abyste se dávali pozor na vykrádání sklepů a také se často ztrácejí věci, které jsou ze železa. Připomínám, že po reklamním bloku se ještě dozvíte o divadelní hře Bára a Klára, kde excelovali Ivana Chýlková a Eva Holubová, o gala večeru, kde oslavila travesty skupina Screamers své 15-leté výročí, anebo o prvním farmářském trhu, který se chystá na 15. června.